Zdravím vás Honza, co se tu nového videa u vařečkového challenge. Jo, vařečkový challenge. Máme tady vařečku. Teda kšupla, kolivý prdeli. Tak. A jdeme na to. Tak. Kdo řekne první otázku? Tak, Kája řekne první otázku. A já, když dá, tady máš vařečku. Tak, řekni mi nějakou otázku. Jirka má rád Jirka, má rád Jirka šišky. Proto to se nikdy nezmiňoval a proto to nevím a nikdo to neví, takže mi nenaplácá. Tak má Jirka rád šišky nebo nemá? No, to mám vědět. No tak to zkus. To neví nikdo. Tak to zkus. Nemá. Správně. Yes. Tak. Teďko já mám vařečku. Protože já ani nevím. Kájo, ty musíš být na záběru, vole. Jo. Tak. Kolikrát? Kolik je? 6 plus 6. Tady bude musíš být záběru, vole. Kolik je 6 plus 6? Jo, už jsem ho majznul. Střih bude. Tak, Kája dostala vařičku a teď předávám vařičku jí. Otázku, dělej. Tak, můžeš povídat otázku. Musíš. Má rád Jirka. Když spí, je Jirka přikrytej? Ano. Jo, je. No, to vím, na 100%. No, na půl není moc. Jaký země je nejvíce obyvatel? Jaký země je nejvíce obyvatel? Nevíš? Tak prosím tě, je v Anglii, ne? Špatně! Au! V Číně! Tak. V Číně nejvíce. Ale oni mluví anglicky číňanky. Ne, ty mluví normálně svojí řecí čínskou. Tou japonštinou. Tak, teďkon říká Kája na mě. Ne, teď jsem ti přece plesknul. Jo. Za to. No tak jo. Má Jirka hnědý oči, modrý oči, nebo? Zelený oči. Nebo zelený oči. Má zelený oči. Jako fakt má? Počkej. Ne, nemá, on má modrý, sakra. Tak to zvedni, já ti ho plášku. Spíš ty odpo... Tak, teďka mám žezlo v rukách, já škoda, že nevidíte, jak si musíme plácat, ale tohle je nějaký takovej bolestivý challenge, no a to... Mažinka. Mažinka. Tak, Číča. Teďko jde říkat otázku já. Který z youtuberů se nechce odhalit? No tak to je... Jo, a ještě jedno pravidlo, máme na to 5 sekund, jo. Je to... Gamer, co? Gamer, ten se nenechá nikdy. Ani mentovi. Ha, myslel jsem Atyho. No to je. To neznáš toho youtubera, myslel jsem Atyho, ale uznám ti to, že tím se taky nechce odhalit. No. Ne.
Ne, a ty se nechá odhalit. No tak gamer. A teď se, ten se nechá odhalit. Teď nevím, kdo se nechce nechat odhalit. Gamer, ten se nenechá odhalit. Ani Mentovi. Ten, když se když ho neviděl ani Jirka, že jo. A s tím točí podle mě nejčastěji s Jirkou. Tak, jdeme. Takže, Kájo. No. Teda mi. Tak a... A teď... Kájo! Předávám ti žezlo. OK. A teď mi řekni otázku. Musíš... Kdo z youtuberů má rád zelenou? Ment. Ano. Okay. Dej to sem to žezlo. Tak. Který z youtuberů má rád žlutou? To je snad jasný. Konec mi pošel čas. Takže jsi to neřekla, takže ti můžu plácnout. Tak tě plácně, ale nebo. Au! Haha, plácl jsem jí. Tak, vypadnu s tím. Tak si fakt měla vzít to. Ranči na prdel. Takže, Honza, kdo nejčastěji kameruje? Kameruje s Mentem. Kdo nejčastěji hraje s Mentem? Ten? Nevím. Takže Kájo, hold, dostanou na prdel. Tak, teď říkám já. Ale já jí... Čekejte, já to mezi tím vymyslím. Teď dám střih otázku. Který z youtuberů má přes 1 000 000 odběratel? Já už vím. Kdo? Čas vypršel. Fete. Ne. Je to Fete. Ne. Nebo kolik? Ne. Špatně. Je to Gogo. Kogo to je? Tak. Tak, pro dnešní video by to mohlo být dnes vše. Já si s vámi loučím a čau!